Kam podle mě AZ Quiz nebyl vůbec dobrý nápad. Nepůjdeme GeoGuessr spíš? A nevezmeme si holuba k tomu, Máru? Holubý král? To je ten čurák jako tohle speedy, vole. Počkej, to ten ne, to píchá s Aničkou. Jo, jako, asi bych to nespecifikoval tímto způsobem, ale jo. Počkej. Jaký problém říct to, že někdo píchá s někým? Problém, nebo ne? Kamo, to je hrozně divný, když tak je řekneš. Prostě spolu chodí, vole. Jako, každý ví, že spolu píchají, vole, ale nemusíš jako říct, že spolu píchají, vole. Kamo, to, že spolu chodí, znamená, že spolu píchají, ne? No jo, ale tak to můžeš říct hezky, vole, Anička je kamoš. Holubě je kamoš, kamo, tak řekni, jo, oni se mají rádi, vole, a ne spolu píchají, vole. Dobře. Odvolávám všechno, co jsem řekl. Anička s holubem se mají rádi. Můžu dát ano, Anička s holubem se mají rádi. Já je pozvu tady do kolu, oba. Kamo, proč mě sleduje 200 lidí momentálně na stream? Jo, pozve do kolu. Jo, 200 lidí. Jo, sleduje tě. Počkej, no ale kámo, to, že jsem píču na streamoval, byla halus, že jo? Pozvu holuba. Počkej. A pozvu Junáček. Klules jako kot, kamo. Počkej, píčo. Já jdu pozvat. Počkej, já je pozvu. Holub? Tak dobře, tak je pozvi, se zrovna, s kým budem volat za chvíli, vole. Junáček. No, čo Marku? Ahoj, Jirko. Čau holube. Ahoj Máro, ahoj Aničko. Jak se máte? No, máme se naprosto krásně. Jak se máš ty, Didi? Dáme GeoGuessr? Tak, pošli odkaz. Dobře. Máro, založíš to? Jo, založím to. Aničku, budeš hrát s náma, nebo tady budeš jenom poslouchat a snažit se nepochcat? Asi jenom poslouchat, mě by to neutáhnul počítač. Marku, já se budu zítra 4 hodiny omluvat Majkovi, kamo, jako jsem udělal ostudu, kamo, uvědomuješ si to. Tak už vypni ten stream. Prosím. Klidně tady hraj dál s Márou, ale jenom vypni ten stream, prosím. Ne, to je diváci, já potřebuji partnera, pičo. Já potřebuji partnera, Máro, naveď svoje diváky ke mně, děkuju. Jo, četáhle vyšel za jdem klidně. Tolik XDDD v chatu, pičo, jsem dlouho neviděl. Já to chčiju. Já to sedu, kámo. Hej, holube, můžeš se odmluvnout, prosím. Jo, jsem byl dveře zavřít radši. Já normálně, jestli budu příště chlasat kámo s lidem chat, tak já si normálně budu muset koupit kyslíkovou bombu tady, kámo, když se budu tlemit něčemu, tak já tady budu muset mít adicionální vole kyslík, ty koko, nebo nevím. Já nevím, co že píče, kamo, oni píšou x, je to píče, já tam... Hej, kamo, na to, tata. Kamo, já jsem v lobby s Márou 99 píčo, ty jsou ostatní. Já se snažím, vole, přihlásit do toho. Tak dělej. Počkej, zavolám Evilovi, aby se přidal ještě, ne? Yes, kamo, zavolám taky. Ne, mu zavolám, nech mě mu zavolat, prosím. Tak Evil může za 20 až 15 minut. No, 15 až 20. OK. Takže já se jdu vychcám mezi tím. Dobře. Didi? Dobrý, co s ním budeme dělat? Nevím, Mám ponětí. Raid nepomohl, streamu, další návrhy. Hej, on prostě přišel a řekl, že mám 200 lidí, vole, a přitom těch 200 lidí u mě. Hej, tak mi pošlete někdo adresu na něj a já tam dojedu. Já tam mám tak 15 minut. Já nemám jeho adresu. To je v prdeli. Co teď? Ještě to necháme, no, tak to ne, tak je to kamarád, vole, jako nenecháme. Tak já mu tam můžu hodit něco. Já přemluvím, to vypne. Přes tu scénu. Myslím, tam hodíš něco přes webcom, bude chudák zmatený půl hodiny, vole. Jako, můžu to zkusit. Já jsem rád, že u nás to funguje tak hezky, že když jsem fakt nejebaný a ty mi zavoláš, tak já to vypnu instantně. Protože vím, že když mi voláš, tak je to průser, vole, ty jsi jak moje máma, vole. Takže vím, že je to průser, vole. Protože a to je dobrý, u tebe to většinou stačí i dokonce napsat do chatu. Jo, tak já to respektuju, já vím, že jsem nejebanej, vole. A já jsem z Moravy, takže já ještě nějak jako vnímám, že jo, většinou. A nechci být jako na internetu ten, který se namrdal a postral si, vole, prdel a ukázal péro. To jako nechci, že jo. Proč si Didi u sebe zapnul pomalej režim na 30 sekund? On jak sleduje tvůj chat a tam to lítá a on to nestíhá, tak si myslel, že to tě asi zpomalí.
Ale jako podle mě Diddy to vypl víc než já. Že dával větší než já, když jsem na to koukal, tak dával podle mě větší padáky než já, upřímně čet. Dával posivý, no tak já bych taky dával posivý, ale pičově tebe zavřel a neměl jsem dokoupit padákovky. Jak podle mě ten se už nevrátí z toho záchodu. Jo, je pravda, on to nezapíjel, že jo? Jsem tady. Diddy to nezapíjel. Už je tady, aha. Zapíjel to Máro pivem. Tvoj mámu jsem to zapil, lol. Hej, kamo, to je bouračka a kohle, kamo, tohle. Ne, to je všechno v pohodě. Hlavně si prosím tě neprobuď v Oseku, nebo kde to bylo. Kamo, reálně, posloucháš mě? No. To byla nejlepší chlastačka, pičo. Když si to nic Reálně. nepamatuješ, vole. No to je jedna pičo, byla to nejlepší chlastačka, kamo. Asi proto byla nejlepší. No právě. Diddy možná nečas, abys vypl stream a šel spát, vole. Souhlasím. No nic, jdem hrát GeoGuessr. Jdem hrát? Kamo, jako klidně, ale měl bys jít podle mě spát, kam, když jsi nebaný jak čurák. Podle mě jsi Čiže co mám dělat, pičo? Zavolej Mike, mám zavolat Mikeovi, zavolat Diddy, může něco potřebuje? Kamo, jestli zavoláš Mikeovi, tak je všichni pěstí. Tak co se stane, když zavolám Mikeovi? Nevím, dostaneš pěstí. Od tebe? Tak jako to záleží už. Jako na čem? Kamo, když jsem v té době já, Holub a Dick píčo, vole. Kamo, Mára. vůbec se No ano. nerozuměl tomu, co jsi říkal, taky Dix. Ne, žádný Dick, ty. Když jsem v tom lobby Mára, já, Holub. Počkejte, chat, já si jenom potřebuji zavolat. Kouláš. Máro. Sorry, máma mi volala, promiň. No, takže jdeme ten GeoGuessr? Jo? Dobře. No Tak však já já čekám to lobby. zapínám. S tebou? Mě volá Mike, kámo. Čau, pan majitel. Máro, nevím, jestli něco špatně, ale mi to nenačítá ta hra radši, ty vole. Já bych jen chtěl říct, že mi mamka nevolala. Tak myslím, že mi to nenapadlo. Ale dobré, hele, zapůsobilo to. Já už jsem měla připravenou pepegu, co bych mu to tam hodila, ale jsem ráda, že jsem ji nemusela použít. Vítá vás německé... Děkuju za druhého rejda, Diddy. Vám není 18. Není zač. Že? Hej, Marku. No. Jinak Hodný mamka tě stream. pozdravuje, Diddy. Tvoje mamka? No. Hodný stream. Diddy, když ti řeknu v telefonu, že děláš ostru a ty mi řekneš, polej mi prdělku, já tě zabiju. Přísám bohu, vole. Jsem tady sám na tom Discordu, nebo co? Ne. Ne, Ne, slyšej Jinak Diddy mu prej volal jeho nadřízený. jen tak čirou náhodou. Ne, to může Anička. Jo, za to může asi Jo, Anička, no. Ona se napsala Majkovi, no. Jo, tak Za- Anička je za- tady jediná, kdo na něj nemá číslo. Za to podle mě fakt může Anička. Tak Shodneme se, chat. No. Hej, Marku, Mhm. mám nápad. Jaký máš nápad? No, mám nápad, ale nemůžu to slyšet stream, píčo. Dobrý chat, tak já si vás mutnu zás. Kurva, tak co jsi mi chtěl říct? Já nevím, píčo. Kamo, Diddy, se bude to fakt kurva těžký, vole, víš o tom? Jo, je, píčo, jdu spát, píčo, mám vás píči. Dobrou noc. Dobrou. A dej spát, nejdej spát, nebo? Diddy, A nemůžeme ho vyhodit z toho hovoru? Diddy. On už podle mě šel spát, on To podle mě jenom nevypnu. On to podle mě nechal běžet. Diddy. Jirko, Diddy. píčo! Dobrý chat, popřejme Diddymu, já mu nebudu mu volat, jestli šel spát, ať jde spát. Jako Diddy nejebanej jako kočet, jako nejebanej jako kot. Hej, jako dobře jste si to prohodili, ty role, no. Jo, tak já to, že jo. Já nejsem alkoholik, takže je to jednoduchý pro mě, že jo. Aha. Takže když jsi byl posledně vypnutý ty a Diddy úplně v pohodě, tak to se mi jenom zdálo, viď. Ale tak já když na sebe cítím, že jsem opilej, tak prostě odejdu, vole. A čau, jako adios. Mám to úplně stejně, Máro. A to Anička už poznala, vole, že když mám drunk stream, ona mi řekne, hej, jsi najebaný. A já, jo, dobrý, tak čau, četa. Však v pořádku.
Díky bohu. Jako, ale byla to prdel, ale Didi, jo. Aha, dobrý. Didi mě podle mě bude proklínat zítra. Jako přisám chat. Spíš bude proklínat sebe, že nás neposlechl dřív. Že pro mě volal Mike. Protože co já mám Didi mu říct, on se na mě vysere, že jo? A jak mi zavolal Mike, tak to vypl, vole. A tak oni si s Mikem nemají co vyčítat, ne? Mike na Maridanej píše do oznamení pohdáčů, vole, a on tady na streamu, takže je to jako 50-50, ne? Když každý se někdy popije. Jo, no. tak byla sranda, jako co, já jsem taky oplej teďkom. Ale já se dokážu ovládat. Do doby, když už se nedokážu ovládat, pak už se nedokážu ovládat. To dává smysl. Logic? To je život.